strašný omyl. Věřte mi, prosím, muže vašich rozměrů bych nikdy v životě neurazil. Vážně. Dej mu to vás, biči! Budeš to jíst? Cože? To ne, ano. Ne, prostě ne, já, jo. Jsi bačkové, kámo. Komu říkáš bačkora? Viděl jsi to? Ten chlápek mi plusnul na burger. Co? Myslím, že... Jo. Dostal jsem nápad. Pojď za mnou. Promiňte, hoši. Co sakra chceš? Chtěli jsme se vám za to nedorozumění omluvit. Rozumíte mi? Že jo, tady můj přítel Harry a já bychom vám moc rádi koupili pivo na usmířenou, víte? Koupit 4 whisky. Jak je libo, pane? Servírka vám to hned přinese. Lidé, nemůžeme si dovolit koupit si přijít. Promiňte. Vás byč to za nás prý zaplatí. Máte mu to připsat na účet. Je odhodnej. To, že on říká? No, je to... Dáme ten chlápek u stolu. Vás byč.